Čau, já jsem se nešek rád z GameKeepers CZT, já vás vítám u dalšího random vlogu. Teď je docela zima, můžete vidět, pak mám i rukavice, ale jsou to takový ty, který mají na špičkách prstů propletený takový ty nějaký, nevím z čeho to je, z nějakého kovu, to, nějaký vlákna, takže díky tomu to funguje jenom na dotykový displej, což je super, ale mám na sebe asi podruhý za celou tuhle zimu, protože zatím nebyly potřeba, ale teďko mně připadá, že je fakt zima, nebo aspoň mě je dost zima, tak jsem si je teďko vzal, takže fajn. No a teďko jdu domů a jak budu doma, tak určitě buď budu upravovat videa, nebo budu natáčet, a nebo oboje spíš bych to viděl na oboje. Tak uvidíme, včera jste vlastně neměli ode mě žádný video, protože jsem to nějak nestíhal a blbě jsem si to vyměřil ten čas. Chtěl jsem jedno video, co jsme natáčeli společně s Mikeytem, uploadnout, ale nějak to nevyšlo, protože jsem to nestihl, ale tak to nevadí, jak vám to uploadnu, nebo spíš zveřejním, protože už je to uploadnutý, jenom vyzbývá udělat náhled, tak vám to zveřejním dneska a už vám řeknu přímo, co to je. Je to vyhodnocení soutěže, kterou jsme dělali, takže dnes se dozvíte, jestli jste vyhráli nebo nevyhráli. A to se můžete těšit hned tak za, no jakmile přijdu domů, tak udělám náhled a potom to zveřejním, takže za chvilku to budete mít na YouTube, takže to můžete čekovat a uvidíte, jestli jste vyhráli nebo ne. Připomínám, že se hrálo první místo Euro Truck Simulator 2 Christmas Bundle, druhý a třetí místo Super Meat Boy. No, ale to se ještě jednou dozvíte tam. Tak to je jedna věc. Další věc, že před pár dnama jste mohli ode mě vidět ten unboxing na ten Western Digital Red Disc a má to docela úspěch. Dobrý si myslím, a na další věc, že to pravděpodobně udělám i jeho takovou upravenou verzi jako školní práci, nebo ne jako školní práci, ale jako práci za povinný příchody do nějaký jakože školní televize, kvůli tomu, že tam mám mít jakože za pozdní příchody něco udělaného, tak využiju zrovna tadyhle tohodle z toho, protože já znamená je prostě pohoda, že máme hodinu, si tam chilluju nebo něco a teď tam najednou přijde ředitel, ne, a řekne moje jméno prostě, jakože ať se u něj zastavím o přestávce. Co říkal, no doha, co jsem zase udělal, nebo co se stalo, tyhle, ale fakt mě napadlo jako první, že to bude něco s pozdníma příchodama. Tak jsem si říkal, no ty krásce, doví, co mě bude chtít říct, nějak seřve, že jsem úplně chodil pozdě, jak se vyně něco. Ale tak prostě jsem fakt netušil, co jako bude. A tak, protože já jsem u něj měl domluvenou předtím tu práci, že jo, ale nedomluvili jsme se přímo na konkrétním datumu, tak jsem si říkal, jestli jsem to už neměl zrovna třeba odevzdat, protože dneska je vlastně pedagogická rada. A tam se musí hlásit, protože když člověk nemá udělaný ty práce a má víc než 5 pozdních příchodů, tak má dvojku schování, což to není moc dobrý. Takže, ale v pohodě, jo, jenom prostě jsem mu ukázal, že jsem udělal tam ty dvě práce, že jo, nějaký článek a potom ještě vlastně upravený video z Ženevy a další ještě, že jsme se domluvili tady na tom videu a že už to mám natočený, že už to jenom upravím, takže já použiju ten unboxing na ten disk a trošku to upravím a udělám z toho takovou recenzi, ale musí to být do 5 minut, což nevím úplně, jak to upravím, aby to mělo 5 minut, ale budu to muset hodně, hodně zkrátit, tak uvidíme, jak to vyjde, ale vzhledem k tomu, že to má teď asi, pokud se nepletu, 19 minut, tak 19 minut zkrátit do 5 minut, to bude, to vůbec, jako budu tam asi moc toho dost vynechat, ale jakože stejně věc, jako co se týká, já nevím, mě jako synečka 11, tak to prostě budu se stejně nějak vynechat, nebo ne. Ne kvůli tomu, že by to tam nemělo být, ale kvůli tomu, že když tam budou nějaké souvislosti, jako například na úvodu, jakože proč jsem si koupil na disk a tak dále, tak to jako by tam tohodle toho se to netýká, takže ten úvod buď natočím znovu, anebo použiju jenom jako tu část, kde je přímo to rozbalování a tam ta ukázka, tam jenom k tomu něco dodabuju, nebo co takovýho. To se uvidí všechno, to se uvidí. Nějak to musím vymyslet a do konce tohohle týdne to mám odevzdat, takže v pohodě. No jinak Mikey to je samozřejmě nemocnej a vzkazuje vám, že má angínu a teď má antibiotika, takže to asi bude trošku navíc díl, takže vůbec neví, kdy by mohl natočit nějaký videa, takže teď asi od něj nebudu nějakou další dobu videa, ale že jakmile mu bude líp, tak určitě natočí zase nějaký video, takže na to se můžete těšit a se na to bude už co nejdřív. Jinak jsme před 2 dnama, jestli se nepletu, no v sobotu, takže před 2 dnama, jo, před 2 dnama, říkám to dobře, jsme natočili společně s Mikeytem za prvý teda to vyhodnocení té soutěže, který budete mít dneska, a potom ještě jedno video. Nebudeme zatím říkat, co to je, protože
vám to chceme nechat jako takový překvapení. Ale předem jediný, co vám k tomu řeknu, je to, že to není speciál za 40 tisíc, že to je jiný video. Teoreticky jsem to spoileroval nějakým, nevím, jestli to byl předchozí random vlog, ale nebudu k tomu už nic dalšího říkat. Takže na to se můžete těšit a uvidíte sami, co to bude potom. Tak jo, ale už k tomu fakt nebudu nic říkat, protože jak to znám, tak bych to fakt spoileroval a čím dál tím bych to posouval hranice, až bych vám to nakonec prozradil úplně. Takže ne, tohle se téma úplně opouštím, abych to víc neprozradil. A nebudu to už ani dál kecat, že to opouštím, prostě to opouštím, bez toho, že, abych říkal, že to opouštím. Super, super. No nic, to je tato věc. A jinak potom další věc. Další věc už asi není, ne? Já myslím, že jsem určitě chtěl něco zase říct ještě dalšího, ale jak to známe, tak se to záhadně zase vytratilo. No každopádně teď už se jde na nový pololetí ve škole, takže jakože na jednu stranu je to dobrý, že máte čistý list, čistý známky, jedete na novo, na druhou stranu se musíte víc snažit, abyste to na začátku roku nepodělali. Takže je to tak nějak jako, ale písemky se už většinou psát nebudou, teď se to bude psát tak nějak normálně, tak v pohodě. Spíš si člověk musí dát bacha, aby si nenechal dát nějaký špatný známky nebo tak a aby to dopadlo všechno v pohodě. Já to fakt nechci nechat teď na poslední chvíli, že by, možná, že jsem si to říkal minulý rok, ale prostě nechci to nechat na poslední chvíli, abych měl na konci roku špatný znaky a pak stres, abych to fakt dal dobře. Takže fakt chci to nějak udělat slušně. Teď na tohle poletí fakt chci mít slušný známky. A tak uvidíme výsledek toho, jak to dopadne, jaký bude zlepšení vůči poletí. No, tak to je tahle ta věc. A další věc teda dneska, nebo takhle, ještě dnes k tomu řeknu. Včera jsem natáčel vlastně dva let's play, pokud se nepletu. Myslím, že dva. Jo, dva let's play, přesně tak. Dva let's play jsem natáčel. Assassin's Creed Unity. A ten se můžete těšit v následujících dnech nějakých. A potom jsem ještě natáčel, jak se to jmenuje. Nebudu vám vlastně říkat stejně jméno. Já teď už vím to jméno, ale nebudu vám to říkat. Nebudu vám říkat název hry. Vůbec nemáte tušení, co to bude za hru. A já vám to ani říkat nebudu. Prostě se můžete těšit v následujících dnech, možná, že už zítra. Uvidíme, jestli to bude zítra. Ale mohlo by. Let's play na jednu nejmenovanou hru, kterou jsem ještě nikdy nenatáčel. A tak se můžete nechat překvapit, ale zase vám to nebudu už dál spoilerovat, nebo to zase prozradím. Takže prostě se můžete těšit na let's play z jedné hry, na kterou jsem v životě nenatáčel. Ani Mikey to na ní nenatáčel. A abych pravdu řekl, tak jsem na ní ještě neviděl ani žádný let's play. Jakože je dost možný, že nějaký na ní už je. Vyloženě jsem to nevyhledával, ale prostě když jsem prostě viděl nějaký kanál, tak jsem si to nikdy nevšiml. A je to taky poměrně hodně nová hra. Ale to už je fakt všechno, co k tomu řeknu, nebo to fakt zase vyspoileruju. Takže tahle věc. A teď si myslím, že už je to opravdu všechno, už ani nemám moc místa. Teď v telefonu jsem říkal, že o nějakých 900 MB stačí paměti, tak to nechci zase nechat na 20 minut ten random, aby to zase nebylo potom, že to budu muset rozdělovat. No, ok, tak tohle je tahle věc. Ještě bych vám řekl jednu věc ohledně další věci, ale tu vám můžu říct až potom, co bude jedna věc možná říct. Takže super, to hned víte úplně přesně, o čem mluvím. Ale ne, to se dozvíte časem, já vám to pak časem řeknu, až po jedné události. Taky tajnosti vždycky, abych vám nevrozradil něco dřív, že vám nechci hned říkat, co všechno za videa bude, tak to potom takhle dávám, říkám půl na půl, že vlastně ve výsledku neřeknu nic. Ale tak to nevadí. To nevadí, to je v pohodě. Takže, myslím, že ještě jednu věc jsem chtěl říct. No, uvažoval jsem a docela nad tím uvažuju pořád, že bych hodně v blízké době udělal třeba nějaký live streamek. Zase, to samozřejmě bych tam byl jenom já, Mikey to ne, když je nemocnej, že jo, ale že bych streamoval nějaký hry, jako který třeba nejsou, který nemáme oba s Mikeytem a který jste třeba chtěli z toho stream. Mohli bychom dát samozřejmě Eurotrack, i multiplayer, to podle toho, co byste hlasovali, a mohli bychom dát i třeba možná i farming s některýma z vás, to bychom taky mohli, to jste si o to hodně psali, tak to bychom mohli dát. A pak bychom mohli dát v podstatě, jakou hru byste ještě chtěli, takže já nevím, třeba. Teď mě nenapadá nic, ale i BFK, klidně BFK můžeme dát taky, to bych si docela zastreamoval a teď mě nenapadá už žádná další hra, ale určitě prostě úplně jakoukoliv hru v podstatě, co mám, že jo, a co jsem natáčel třeba. Nebo i jako, co jsem nenatáčel. To by se vidělo. No, tak. Nevím, ale přesně, kdyby to bylo. Takže to se dozvíte, když tak v pozvánce. Jakože uvažoval jsem, že by to mohlo být i dneska, ale to ještě nevím, protože ještě chci určitý věci dělat a tak to ještě se uvidí, no. Ale
třeba zítra by to možná mohlo být, ale nic neslibuju, říkám, potom se dozvíte o tom, udělám pozvánku na to, takže se o tom včas dozvíte, když nás budete sledovat. Dobře, hele, takže já už se s vámi rozloučím pro tenhle ten random vlog, teda snad jsem řekl všechno, co jsem chtěl říct. Ouch, si korka kecáš, tak ne, jsem ji chtěl nafilmovat, tak asi to nevyjde. Ona je totiž dost vysoko, to asi neuvidíte. No, možná trošku jste ji viděli, aspoň odlítat. No to je jedno, takhle jako v tom 480p byste z toho stejně nic moc neměli. No ten tak, že jsem ji tady zahlíd. Ty tady jsou pověšený na stromech takový ty vstíčce nějaký, nevím co to tam má, nějaký jídlo prostě, co jedi. Ok, dobře, hele, já se s vámi fakt loučím teda už opravdu, a to já vždycky něco řeknu, no teď tohle je přesně zase ten případ, že se chci rozloučit, ale něco mi do toho náhodou vejde, jakože něco je kolem zajímavého, tak to chci ukázat, anebo zrovna pokecávám o tom, že se hrozně dlouho loučím nebo co takovýho, ale teď se fakt už loučím, takže pokud vám tadyhle ten random walk, líbilo, dejte video lajkem, pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper, dejte odběr nebo subscribe. Čekujte naší Facebook stránku, kterou máte dole v popisku videa, tam se dozvíte jak o livestreamu případným, tak taky o různých dalších videích, random vlogách, událostech a všem možným důležitým. A já se na vás budu těšit u dalších videích. Loučím se a čau.